Pečovatelská služba Elim Ostrava je službou Slezské diakonie a poskytuje své služby už od roku 1993 na území města Ostravy. Typickou cílovou skupinou téhleté služby jsou určitě seniori, nicméně je možné poskytovat naše služby už lidem od 27 let věku. Takže teď se nacházíme u naší klientky, u paní Hlavaté. Klientka není schopná na nohy, tudíž má elektrický vozík. Elim je organizace, která mi zajišťuje to, že mohu být ve svém domácím prostředí a nemusím absolvovat nějaké zařízení. Na naší službu se lidé nejčastěji obracejí z řad rodinných příslušníků, kteří se dostávají do situací, že jim třeba z léčebny dlouhodobě nemocných mají propustit nějakého rodinného příslušníka. Najednou věci, které dříve dokázal dělat sám, tak si s nimi nedokáže poradit. Pečovatelská služba je poskytována terénní formou. Jedná se především tedy o poskytování pomoci při osobní hygieně, podávání jídla, nějakých drobných domácích prací. Je to organizace, která mi zajišťuje kompletně všechny mé potřeby a žádosti, které já vlastně potřebuji. Pochopitelně každá pečovatelská služba má nějaké své webové stránky, anebo je možné kontaktovat sociálního pracovníka daného městského obvodu, který by měl také disponovat těmito informacemi. Pečovatelská služba je služba, která je hrazená. Pokud se jedná o takzvaně registrovanou sociální službu, tak tam je ze zákona určitý finanční strop. V současné době je možno účtovat za úkony pečovatelské služby maximálně 135 Kč na hodinu. Opravdu bez nich bych si nebyla schopná vůbec fungovat.